Dali jsme tu akci na náměstí, protože jsme ji chtěli větší. Náš stánek ukazuje vodu v krajině, máme tady vlastně dva exponáty, které ukazují jednak vodu ve městě a vodu pak v krajině. Děti si staví vlastní krajinu, domečky, stromečky. Mně se hodně líbil ten kouzelník a i to divadlo. Máme tady stánek, který představuje včelařství, máme tady ukázku vlastně živých včel, jak to v tom úlu vypadá. Co všechno dobrýho jste si už koupil? Ledovou kávu, dvakrát párek v rohlíku a pivko. Tento hotel budete mít u vás v Uhříněvsi, protože holky vám ho tady krásně plní. Skvělé. Přibližujeme tady svět zvířat a přírody. A teď už malujeme na sádru a to zvládnou malí, velcí, dospělí a je to takové hezké cvičení, aby si malé děti mohly uvolnit ruku. Já to pletu poprvé. Tak tady se vlastně děti u nás můžou naučit třídit odpad. Umíte třídit odpad? Jasně. Jsou to ruční výrobky, dětské malůvky. Připravili jsme si pro vás mazance. Mám obrovskou radost, protože právě třeba ty mateřské školy, je tady spoustu charitativních stánků, takže to, co se prodá, se ještě krásně zúročí. Kolika proutků tu pomlásku pleteš? Z 8. No samozřejmě vyšlo krásné počasí a děti a lidi jsou veselí. A dneska jde ledovka, protože je teplý počasí, krásný jaro máme. A víš, proč zvířátka potřebují vodu? Potřebuju se vykoupat.